Koupila si mlíčko úplně. No, mě to moje, a já jsem rozespala, tak ani nic nepoví. Já tak si zříznu. A když se takhle olizuje, tak je trošku ještě hladný. Jsme ji možná mohli zkusit tam zbytek dát. Trošku. Ale tak pár doušků tam taky bude. Ne. Tak nemáme. Dávaj. Jenom tak přemýšleli nad mlíčkem, že tak nevím, jak